Právě jsme se vrátili z Čulaku. No a koukám, že jste si přivezli nějaký humáč. Zdá se, že to je vysoce nakažlivý. A kdo ten bacil roznáší? Pro Krista pána. Aha. Chcete říct, že jsme zavlekli na planetu nový mor? Tak teď mě urazil. To si neber osobně, Carterová, ale musíme to z tebe dostat. Finish her. Ukamenujte ji! No, já myslel spíš injekcí nebo vitamínama. No ale když myslíš... Hvězdná brána. Každý všední den od Polko.